Jak se máte? Hrajeme hru Uncharted 2 Among Thieves. Elena je velice znepokojená. Neposedná, naprosto úplně rozverná, ale my už musíme jich pokračovat, jako my tady musíme zachránit svět, že jo? Gumítci se vymkli z kontroly. Utekli z kresleného seriálu, jak můžete vidět, tak jejich reálná forma je o něco strašidelnější. Ty vole, jak to jsem zdechnul. Ale pěkně se tam rozválel, chudák Nate. To je ten rozdíl, já třeba tady vzdechnu kolikrát v Uncharted, což normálně mě věře nasrolem, že? Tady si za to můžu sám, protože já dělám píčoviny. Na tím se třeba fakt, když u hry zdechám a nemůžu za to jako, nemůžu to nějak ovlivnit, tak mě to úplně totálně vytáčí, jo. Tak je to pohodlík. Já kdybych to hrál normálně, tak by se mi to nestávalo. Děkujeme vám za lana. A on se říká jiný, tak pardon, že teďka to vypadá, že ho opakuju, že se po něm opičím. To jsem nechtěl, samozřejmě. Tady nějak být mrtvo než od minula, než když jsme tady posledně odešli, že by gumítci zaefektovali. Efekt gumítku je nevyspytatelný. Dívejte se na ty gigantické kola. To je mašinérie, kurňa. There's some doors up here. I need your help. Okay. Elena, kde jsi? Excelentní obří koule. Dovolte mi, abych spravil tady ty kudličky, aby směřovali všechny dolů. To je určitě totiž to, co mám dělat. Tak co ale jenom, když bych musel vylít po další zdi, tak co? Mě přeblasneš? Co? Můžeme začít, já tady jsem našel ideální místo, kde nebudeš muset ani klekat. Ne? Tak jdeme dál. Stay back. Pan Lazarevič, jako vždy, geniální náladě. Not a mistake I will make twice. Back off. Oh, pull the trigger, little one. See how long you live. Tady nejde o to, jak dlouho bude žít ona, ale o to, jak budeš dlouho žít ty. Kdyby tě zastřelila, tak je konec. Sice bychom zdechli, ale je konec. Genghis Khan, Hitler, Stalin, Pol Pot, they were all great men. But do you know why they prevailed? I'm sure you're gonna tell us. Because they had the will to do what other men would not. Compassion is the enemy. Mercy defeats us. Now, unless you wish to test me still further, you will drop your weapons. Do it. Kick them away. To je borec, to je týpek, teda. So, totální psychopat. Now it is my turn to test yours. Killing us won't get you anywhere. Killing him, yes. But you? You hurt her. You get nothing from me. Well, then it appears we are at a stalemate. Unless I add another pawn to the board. Bring her in! Shit. Get your hands off me. Now, one we will use as a lesson, and the
Other we will use as incentive to cooperate. You choose. This is bullshit, mate. Yeah, don't play into his game. You want my help, you let them go. This is not a negotiation! Who would you sacrifice? And who would you save? But this one? You want to save this one? Or maybe this one? Hmm? You know what? Enough of this shit. All right, quit the theatrics. I'll do what you want. Calm down. You, asswipe. Give me your lighter. Should I know? Find a way across. And fix it! And take him with you. Maybe this time it will get done right. Oh, and Mr. Drake. Don't try anything clever. Vyzkouší mi něco chytrýho. After you. Ne, zkusím něco chytrýho, pojď. Dobře, tak radši už ne. Protože po druhé už mě zastřelil určitě. Upsí, to jsem nechtěl. Musím vyhodit toho šulína, co neumí líst rychle. Give me a boost, buddy. There we go. Oh, look out, it's a stone's throw. Hey! Sorry, is that blocking your path? Glad you find this so funny. Sorry about that. Great. Jo, to mi věřím, ale co mi zbývá, že? See, you should have more faith in me, chum. There you go, sweetheart. Get ahead of me. Come on. Banda sráčů přichází. Já vám čekám, kdy tady na mě vylítne Hades. Jo, nejte, pěr to do té sochy, tohle je naposled, co si užiješ se sochou. Pěr to tam horký. Kouzí. Ukažte, jo, tam se to počítá. No,
Help me push this. Come on, girly girl. There you go. I samozřejmě ta trojka možná neměla dobrý příběh, protože ten herec, co hrál Katrain, v polovině odešel, aby mohl jít hrát toho trpaslíka v Hobbitovi, že? Právě, což je škoda, což mám strach zase u té čtyřky teďka, když odešel tam tento Shawshing, nebo jak se kurva jmenoval, vole? Teď samozřejmě jsem nejspíš jeho jméno řekl úplně blbě, ale já si nepamatuju, jak se jmenoval, prostě odešel, tak doufám, že to na to nebude mít moc velký vliv. Furt tam mají troje ještě. Tak pohni, nezdržuj to, jsi vole moc pomalej. Vševidoucí oko, zasraní ilumináti. Jsou potvrzení, existují. Počkej, tady nic nemám, jo, tady to mám, aha. Tady to je koule s ohněm. A příkouli s ohněm máme. Ne. Nafouknuté Ačko, nafouknuté, vyříznuté Ačko a vole, zkroucený Sko. S shitem. OK, tak to zkusím strefit. Tak a teď zkroucený Sko s shitem. To jsou odkazy, abych si to pamatoval, co? To mělo být ono, ne? A shit S, motherfucking. To mělo být vončo, teď ještě tu druhou stranu samozřejmě. A na druhé straně máme teda to rozvátý Ačko s píčovinou. To už tam je. Potom Ačko, vole, s nádorem na levé noze. A kosu nějakou. Tak to je ono, ne? No kurva, že jo, já jsem kurva genius. Takový easy puzzle, vole, stačí jenom obsat, vole, to, co tam je, a máte to vyřešené, ale to nevadí. Mně to nevadí, aspoň se s tím nemusím moc jebat. Suchy blijou. Tram ti dá. Oh yeah. Jsou tady opět gummy bears. Everything everywhere. They are the gummy bears. Oh shit. Kde jsi pro mě? Samotný gummy bear. Almighty gummy bear. Jsou tady tři gummy bears. Zachraň si, kdo můžeš. Oni podvádějí, to neplatí. Používají gummy berry juice. Ajzlové! Taky bych si líznul gummy berry juice. Bohužel, já nebudu mít to štěstí. No. Jdeme sračka, ne, pomoc, gummy bear. A mě chce dát pusu. Je to pedofilní gummy bear, všichni nejsem dítě. Tu blokádu chci. Hold him. What the hell are those things? What?
Scarecrows. Guardians to frighten trespassers. Yeah? Well, and it's bloody effective. Zarevich. Done what you asked. Let them go. Always bargaining. But you have played your last hand. And lost. Looks like it's the end of the road, mate. No. Not yet. I want him to see Shambhala. And die knowing that I have taken it from him. Open the gate! Nejhorší argument ever. You have been a thorn in my side for far too long. On your knees. Zorn, we had a deal. I do not suffer traitors. Oh, right, so I suppose you know exactly how to find stone then, won't be needing me. Thanks. On your knees! What is this? Gummy bears. They are the gummy bears. Nemám náboje, nemám zbraň, nemám nic, nechte mě projít. They are the gummy bears. Tebe jsou everywhere. Shit happened, guys. Bohužel jsme na stejné lodi. Když to není loď, ale vy to chápete, jak to myslím. Daj! Vyšedli jsme z toho. Nikdo neměl šťastný den, bitches. That's how I like it. Alright, let's go. Come on. No time to sightsee. Let's keep moving. Jinak se vypadnout, není co řešit. Tady jsou všichni už mrtví. Fuck 'em. Looks like someone else made it in here before us. Let's hope we have better luck making it out. They are the gummy bears. These bodies look like they've been here 60, 70 years. Hey. Didn't seem to do them much good, but here. Thanks. Well, the Zarevich and his crew will have headed into the city, so if we can just make it back to the entrance, it should be clear by now. No, Chloe, we're going after the Chintamani stuff. What? We have to stop Lazarevich. And how exactly do you plan on doing that? Get to the stone first before he does and destroy it. Whoa, wait a minute. Don't tell me you're buying into all that supernatural nonsense. I don't know what to believe anymore. Okay, well, just in case you missed it, that man is certifiable. He thinks he's fulfilling some sort of prophecy that the stone will somehow make him invincible, immortal. We're standing in the middle of Shambhala, and you're questioning what's possible? You saw how many bullets they pumped into those things? Something strange is going on here. All the more reason why we should get out while we still can. I'm just trying to set things right. And maybe save the world?
Oh, God. Listen, Sunshine. The world doesn't care. You stick your neck out, you are asking to lose your head. You said yourself you want to take this guy down. Yes, and I want to see him pay more than you do. But that's not how it will end. This is how it will end. No. Not this time. Come on. What do you say? That you're crazy. But let's go save your bloody world. Ale prvá ještě si musíme dát blízký kontakt s třetím druhem. Nemůžeš na mě, když tady tak vysím, co? Uči. Mysleli na všechno. No! Modrá opice přímo přede mnou. Oh, what the fuck? Jde si pro mě. Tak pojď. Skončil jsi. Že někde máš kámoše? Co? Já jsem připravený na všechno. To je Arnieho vzdálený bratranec. Kde jsou? A, tam jsou. Just the right amount of power that we need. Come on, you can rychle, skákej ty, než jim přijde o další. Ještě s nějakým Hermesem. Stanby. Hele, jak se tady vzali všude AKčka, to je zajímavé. Že by tady byli i Rusáci. Kdyby se Rusáci dostali dál než nácci. Ups. Moje chyba, já jsem se chtěl rozhoupat, že budu tím kývat doleva doprava, a ono se to tady tak nedělá. Dívejte se na tu trávu, panečku. Že ten plán máme tak excelentně rozložený. Nevítáme tu. A ještě navíc máme společnost, tak to je opravdu excelentní.
Vy na to chcete jít stylem š, já na to jdu stylem fuckdem. Naš, nemáme čas. Rychle, umři už! To asi ho nezastřelím, tak. Ty hovada vyžijou strašně hodně. Ty vám myslím, že tam spadla Chloe. Tam to byl nějaký random dude. To bylo lehčí, než jsem čekal. Ano, to je zbraň mého výběru. Podle mého gusty, oh shit. Alus. Jsou všichni, ne? No tak určitě. Vyděláme ze sebe zátěž na dveřích. Rychle, nejty. Zase ten jeho slide oblíbený, to si tady ve dvojice nějak užívá moc. Tady je to cool v té vodě, to byl masakrálně cool level. Dívejte se na tu vodu, jak se to úplně vlní a všechno to prostě vypadá nádherně. A já zase mám granát! Ten mě však nezabil, že jo, jsem se nechal zastřelit zase excelentně. Šulina nahoře. Ty vole, no náboje mám, tak co mě strašíte. Lezou vám koule, Bumblebee tu nějak. Nikdy by tady měl být šmejt blokádu. Ty vole, jsou tři. To je přesně o tři víc, než bych... Ty vole, tak to si dáte prdel. To jsou ti voce asi další dva. Ještě jeden tady někde je, ne? Ne? Už jdou pro mě, pozor!
shoot sniper on the market. Surprise! Jak blázen. To nečekal chudák. You guys all right? Yeah. Oh. Nate, look out. Já nemám náboje. Tohle není dobrý. Halus. Lus. Vondavá. Tak, jdeme tlačit, samozřejmě, že nikdo nepomůže, že? A jo, Elena mě pomůže. Good girl, Elena. Nice work, guys. Thanks for the help, Chloe. Don't mention it. Před námi už se otevírá finální fáze Uncharted 2. A tudíž vám děkuji za zhlídnutí. Pokud se vám moje videa líbí, tak se můžete subscribenout. Loučí se s váma Ryu a Nathan Drake. Zdar.